Dámy a pánové, hezký podvečer, 17. hodina 30. minuta, start poslední dnešní soutěže v finále, soutěže pro 6A a 7leté koně. Série, která nám zatím v Olomouci dělá velkou radost, protože dvakrát v ní zvítězila česká dvojice Scarface a Barbora Tomanová. We will watch the competition for 6 and 7 years old horses. This competition is riding according to an article 238.2.2. It means competition with one jump off. Length of the course is 435 meters and time allowed 75 seconds. Dnešní finálová soutěž dle článku pravidel 2.3.8.2.2, to znamená, že by o vítězi mělo rozhodnout jedno rozeskakování na čas. Zahajovací dvojice reprezentuje Německo. Delight a Simon Widman. Youngster to final. We have now with the first rider. He's representing Germany. Simon Widman with Delight. Otevřeli jsme tedy poslední sportovní dějství sobotního programu tady v Olomouci. Ano, ano, dnes v Olomouci se běží půlmaraton, my tady na kolbišti dnes máme úplný maraton. Od 8 od rána, vypadá to do 8 do večera, 12 hodin čistého času sportovního klání v rámci třetího závodního dne. Zahajovací dvojice byla bezchybná, čas byl 70,14 setin sekundy. The first rider finished the course with three-rounded Simon Widman with Daylight in 70.14. On the start now, Michal Žák with Figuranta for Slovakia. Kolběžní slovenská dvojice, Figuranta a Michal Žák. Samozřejmě podíváme i na parkour, který je připraven právě pro dnešní finálovou soutěž. V závěru chybovala slovenská dvojice Figuranta a Michal Žák. Čas byl 71,79 setin sekundy. V tuto chvíli další slovenská dvojice Floris a Radovan Cibere. Teď tedy parkour, který je připraven, jednička kolmý skok směrem k VIP prostoru, té pravé krátké stěně z našeho pohledu, obrat na pravou ruku, na oxer s číslem 2. Na 7 solových skoků, trojka kolmý skok, obratu, potom na krátké stěně další kolmý skok s číslem 4. Následuje první kombinace 5AB, oxer, kolmý skok. Na oblouku zase zpět u VIP stanu na té pravé straně kolbiště, oxer s číslem 6.
přes střed kolbiště, takový oblouk 7-8, kolmý skok Oxer, samozřejmě k těm vzdálenostem se ještě dostaneme. Z minulé soutěže zůstal kolbiště trojskok, 9ABC, kolmý skok Oxer. Desítka, to byl v té minulé soutěži poslední skok, teď tedy Oxer s číslem 10, no a pak už kolmý skok 11 a poslední Oxer směrem k opracovišti 12. Dvojice byla bezchybná, je tedy jisté, že máme už takto v úvodu soutěže zajištěno rozeskakování. Kaska a Pavel Vachutka, to je čtvrtá startující dvojice. Jsme v kategorii 6 letých, kde výška překážek je 130 cm. Kaska, Pavel Vachutka, dvojice, která už si veze 8 trestních bodů, takže do pořadí na předních místech v žádném případě nepromluví. V konečném účtování 8 trestních bodů, čas byl 65,55 setin sekundy. A vracíme se ke slovenským dvojicím v tuto chvíli. Startovní pořadí 5. Kartuš, Fant, Klavertie, Fír a Radovan Šilo. To je slovenská dvojice, která dokončila bez chyby prvou kvalifikaci, nebo první soutěž v rámci této série tady v Olomouci v čase 63-54 a řadili se na 12. místo. Ve druhé soutěži pro 6 a 7 leté koně byly také bezchybní. Ve druhé fázi čase 37-37 a stačilo to na místo 14. Když se podíváme podrobněji na ty dvě kvalifikační soutěže, tak ta první se jela ve čtvrtek dle článku pravidel 2-3-8-2-1, to znamená, že to byla soutěž na čas. Druhá páteční byla dvoufázovka dle článku 274-5-6. No a už jsme to říkali, bylo velmi sympatické, je velmi dobrá zpráva pro českého diváka, že v obou těchto soutěžích zvítězila česká dvojice Scarface a Barbora Tománová. No a jsme velmi zvědaví, zda si tuto formu a výkonnost přinesli do dnešní finálové soutěže. Slovenská dvojice chybovala dvakrát, takže mají na svém kontě 8 trestních bodů, čas byl 74,5 setin sekundy. Další česká dvojice v aréně, sopranistka a Alexander Baraldi. Sopranistka, to je Valach, rozený v roce 2010 po sopráno.
3 chyby, 12 trestných bodů, čas 70-80 a tuto chvíli 6. místo průběžného pořadí. In 70.80. On the start now, fantastic at the end with Jan Štětina from Czech Republic. Sedmé startovní pořadí patří plzeňské dvojici Fantastico TN a Jan Štětina. Fantastico a Jan Štětina, dvojice, která má zatím na svém kontě 4 trestné body. Nejprve budeme sledovat 28 dvojic v té kategorii 6letých a potom zbytek startovní listiny v kategorii 7letých. 4 trestné body, čas 74,16 sekundy, výsledek české dvojice Fantastico a Jan Štětina. For penalties for Jan Štětina with Fantastic at the end in 74.16 seconds. Now is in the start Barbara Tomanová with Pandrhova from Czech Republic. Pandrhola a v jeho sedle Barbara Tomanová, to je osmá startující dvojice, samozřejmě v českém drezu. Chyba na trojce, každopádně této dvojici zavře cestu do rozeskakování. My jsme ale hodně zvědaví na ten druhý start Barbory Tomanové. Jako 59. půjde se Scarface a přejme si, aby to dopadlo tak dobře jako ve čtvrtek a pátek tady v Olomouci. Ale nepředbíhejme, sledujme dění v aréně, tady zatím stále velmi hezké počasí, podloha bez bráčku, dle informací, které jsme dostali o přestávce, tak okolí Prahy už tomu je úplně jinak. Tam už je zataženo a létají tam hromy a blesky. Stejně jako Fantastico a Jan Štětina, i Pandrhola sedle s Barborou Tomanovou má na svém kontě 4 trestné body, čas byl 71,37 sekundy. Well, penalties for Barbara Tomanová with Pandrhola in 71.37 seconds. On the start is Denis Gila with Filore from Czech Republic. Další člen české ekipy, Zdeněk Žíla a Filore, dvojice, které patří startovní pořadí 9.
A dvě chyby znamenají 8 trestných bodů na konto dvojice Filore a Zdeněk Žíla. Čas byl 72,12 sekundy. Zdeněk Žíla ve Filore has 8 penalties in 72,12 seconds. On the start is now Cassido H with Franz Steiner for Germany. Uzavíráme první desítku startovní listiny a to německou dvojicí Cassido a Franz Steiner. Steinera Cassido zatím bez chyby, teď už té závěrečné pasáži 11 a 12, ale tam bohužel chybují na 11. Jedna chyba a čas 69,97, výsledek dvojice Cassido a Franz Steiner. For penalties for Franz Steiner with Cassido H in 69,97 seconds. On the start now, Adrian Schmidt with Tim Kazman from Switzerland. 11. startovní pořadí patří švýcarské dvojici Tim Kazman a Adrian Schmidt. Adrian Schmidt a Tim Kazman tu prvou soutěž v rámci série dokončili bez chyby v čase 67,56 sekundy, řadili se na 17. místo. Ani dvojice Tim Kazman a Adrian Schmidt nerozšíří řady bezchybných, protože chybovali v základním parkouru a jejich časy 73,75 setin sekundy. Tim Kazman with Adrian Schmidt finished the crucial 4 penalties in 73,75 seconds. On the start now, Clint Astry with Patrick Maher from Slovakia. Klintas a Patrick Maher, to je slovenská dvojice, které patří startovní pořadí 12. A je to dvojice, která dokončila bez chyby čtvrteční díl této série v čase 60-85 a figurují na 8. místě výsledkové listiny. Zatím jsme viděli pouze dvě bezchybné dvojice. Hned tu zahajovací Daylight a Simon Widman a o malou chvíli později Floris a Radovan Zibere.
Quintas a Patrick Maier zatím jdou parkourem bez chyby. Teď desítka, obrat na pravou ruku. Se hodně oklepala ta horní bariéra. Slovenská dvojice Quintas a Patrick Maier se bude připravovat ke startu i v rámci rozeskakování, protože dokončili základní parkour bez chyby v čase 74-41. Clear round for Patrick Maier with Quintas 3 in 74.41 seconds, so they are going to the jumbo. Cube Prestige with Maximilian Vechta are starting, they are representing Poland. Budeme sledovat polskou dvojici Cube Prestige a Maximilian Vechta. To polská dvojice startovala a dařilo se jí ve včerejší soutěži, již dokončila druhou fázi bez chyby v čase 37-71 a zařadila se na 16. místo výsledkové listiny. V tuto chvíli už mají na svém kontě 4 trestné body po jedné chybě. Trojskok bez zaváhání. Teď ale hodně starostí před desítkou, před tím oxerem s číslem 10. Tam musel hodně brát zpátky, Maximilian Vechta nakonec zastavil a nájezd bude opakovat, takže to znamená samozřejmě další bodový příděl, takže už 8 trestných bodů si veze Cube Prestige a Maximilian Vechta. Celkem 13 trestných bodů a čas 93-17, psaný výsledek polské dvojici Cube Prestige a Maximilian Vechta. Helia a Maroš Kuchár, slovenská dvojice, která odstartuje jako 14. Slovenská dvojice v cíli. Na svém kontě mají 8 trestných bodů, čas byl 70,6 sekundy. On the start now Jaroslav Kozierowski with Karin Tender for Poland.
Startuje polská dvojice Karin Tendr a Jaroslav Kožerovský. Viděli velké starosti polské dvojice, a které pokračují dál. Takže dvojice vyloučená pro druhou neposlušnost. Zvoněno má další z polských dvojic Karlo a Natalia Kožerovská. I Natalia Kožerovská a Karlo mají připsáno chybu, a to hned na dvojce. Zatím tedy stále tři bezchybné dvojce. Tou poslední prozatím je Klintas a Patrik Majher, dvojice ve slovenském dresu. Jestkyně vzdala další pokračování. Next to be seen is Flintstone with Jan Cigan Jr. from Slovakia. Po dvojici polských dvojic arena otevře dvojici slovenské, Flintstone a Jan Cigan. Ještě ale Natalia Kožerovská využila práva opravného skoku. Teď tedy už je zvoněno a startuje Jan Cigan a Flintstone. Flintstone a Jan Cigan jsou v cíli, celkem mají na svém kontě 5 trestných bodů, čas byl 76,44 setiny sekundy. Budeme sledovat dvě dvojice v českém dresu, první z nich Lentilka a Kateřina Kubrická. Ta dvojice, která byla hodně blízko dekorování včera
té druhé soutěži, kde dokončila bez chyby druhou fázi v čase 35-77, ale stačilo to na osmé místo konečného pořadí a v této sérii je vždy dekorována elitní šestice. Dnes už to bez chyby každopádně nebude, protože Lentilka a Kateřina Kubrická si připsali chybu na trojce. Trojskok bez zaváhání. Boxer s číslem 10. Taktéž. Po dvou chybách 8 trestných bodů a čas byl 73,82 sekundy. Kateřina Kubrická with Lentilka finished this first with 8 penalties and 73.82 seconds. On the start now is Lucie Stradlová with Fall River Blue from Czech Republic. V druhou desítku startovní listiny uzavře dvojice Fall River Blue VDL a Lucie Stradlová. Fall River Blue VDL je holandský valach, příslušník plemenné knihy KVPN po Mr. Blue. Druhá chyba v závěru, takže také 8 trestných bodů, stejně jako dvojice předchozí, ten čas byl 73,70 sekundy. A penalty is in 73.7 seconds for Fall River Blue with Lucie Stradlová on the start now. OAK Groups New York with Helen Rade from Germany. Budeme sledovat dvojici reprezentující Německo. OAK, Grooves New York a Harmlade. Harmlade a OAK Grooves New York do chvíli už v trojskoku, zatím bez chyby, bez zaváhání. Čtvrtá bezchybná dvojice, která postoupila do rozeskakování. Čas byl 71.57. Harmlade with OAK Grooves New York are going to the jump off. On the start now, Chaseldy with Bruce Goodin from New Zealand. Chaseldy a Bruce Goodin, to je 22. startující dvojice, reprezentují Nový Zéland.
A i Bruce Gulli na Chaseldy půjdou do rozeskakování, protože dokončili základní parku bez chyby v čase 72.43. Key round for Bruce Gulli with Chaseldy in 72.43 seconds and they are going to the jump off. On the start now, Carico 3 with Jürgen Sprehe for Germany. Carico 3 a Jürgen Sprehe, dvojice reprezentující Německo. Do této chvíle jsme tedy viděli pět bezchybných dvojic. Budeme sledovat ještě dalších pět v kategorii šestiletých, no a poté půjdou překážky o 5 cm nahoru na konečných 135 cm a budeme sledovat kategorii sedmiletých. Čas dvojice 77.90, takže celkem mají na svém kontě 5 trestných bodů, 4 po chybě a 1 za čas. Dvacáté čtvrté startovní pořadí patří italské dvojici Ori de Sageri a Linda Bratomi. Mezi šestiletými odstartuje ještě Corona, Maximilian Lill, Liberty Hill a Katrin Esser, Concordia a Simon Widman a jako poslední Full Swing BH a Michal Žák. Teď italská dvojice pobořila šestku, takže je zastaven čas. Je třeba vše uvést do původního stavu, aby dvojice mohla pokračovat. Vše opraveno, takže pokračuje italská dvojice Ori de Sageri a Linda Bratomi. No a zatím stále pět bezchybných. Druhá neposlušnost vylučuje tuto italskou dvojici Ori de Sageri a Linda Bratomi. The riding couple has to be eliminated due to second refusal of the horse. Next to be seen in the arena on the start is Corona with Maximilian Lill from Germany. Corona a Maximilian Lill reprezentují Německo a odstartují jako 25. dvojice v dnešní finálové soutěži pro 6 a 7 leté koně. A je to dvojice, která v té včerejší soutěži dokončila bez chyby. Čas druhé fáze byl 34.55 a to je řadilo na 6. místo celkově. A ve čtvrtek to bylo ještě o kousek lepší, protože soutěži na čas nechybovali. Jejich čas byl 57.17 a figurovali na 4. místě výsledkové listiny. Takže to by měla být dvojice, která dokončí základní parkour bez chyby a rozšíří tak startovní listinu dnešního rozeskakování. Tam zatím figuruje 5 dvojic.
Daylight a Simon Widman. Florisa Radovan si bere. Klintasa Patrick Maier. Dále pak OAK Grooves New York a Harm Lade. Zatím poslední Chaseldy a Bruce Goodin. Korona Maxwell Janil zatím bezchybný. Jsou za trojskokem. Šestá dvojice, která půjde do rozeskakování, Korona a Maximilian Lil. Sixth rider in the jump off is Corona with Maximilian Lil for Germany. Liberty Hill with Catherine Esser are on the start there representing Austria. Ještě tři dvojice odstartují mezi šestiletými, první z nich člen rakouské ekipy Liberty Hill a Catherine Esser. I Catherine Esser a Liberty Hill půjdou do rozeskakování, jelikož základní parkour zvládli bez chyby v čase 73-94. Number 7 in the jump off is Catherine Esser with Liberty Hill. On the start now Concordia, ridden by Simon Widman from Germany. Předposlední dvojice v kategorii šestiletých, Concordia a Simon Widman. Simon Widman zahajoval tuto dnešní finálovou soutěž v sedle Disney Daylight a přišli bez chyby, to znamená, že už jednu jízdenku, tak říkajíc, do rozeskakování má zajištěnu. Teď tedy Concordia, což je Klisna po Cornado 2. Osmá dvojice, která půjde soutěží dál, Concordia a Simon Widman, čas 72-87. Lead round for Simon Widman with Concordia and they are going to the jump off. Michael Jack with Full Swing BH are starting. Poslední dvojice v kategorii šestiletých ve slovenském drezu Full Swing BH a Michal Žák. No a jisté je, že Simon Widman bude mít hodně napilno v rámci rozeskakování, protože už tam má v tuto chvíli dva koně, půjde první a osmý.
Michal Žák už startoval v této dnešní finálové soutěži s Kristinou Figuranta, ale chybovali. Full Swing BH a Michal Žák jsou devátou dvojicí, která se probojovala do rozeskakování. Michal Žák with Full Swing are going to the jump off. It was the last 6 years old horse, so the fences go up on the height 135 centimeters and we will continue with 7 years old horses. So far in the jump off is 9 riding couples and we will see how many it will be at the end of the initial round. Do této chvíle tady 9 dvojic dokončilo bez chyby. První byl Simon Widman a Daylight, dále pak Florisa Radovan Sibere. Třetí bezchybná dvojice mezi šestiletými Klintas a Patrick Majher. Oaka, Grooves New York a Harm Lade. Chaseldy a Bruce Goodin, to je pátá dvojice, která postoupila do rozeskakování. Před malou chvílí Korona a Maximilian Lil, Liberty Hill a Katrin Esser. Concordia a podruhé Simon Widman. No a zatím tedy poslední devátou bezchybnou dvojicí v základním parkouru je Full Swing BH a Michal Žák. Za malou chvíli bude vše připraveno, k tomu bychom pokračovali druhou částí, nemůžeme říct úplně přesně polovinou, protože zatím jsme viděli 28 dvojic a celkem jich odstartuje 65, takže přeci jenom větší díl startovní listiny patří té kategorii sedmiletých. No a těšíme se na start 59. dvojice Scarface a Barbora Tomanová. Čekáme na znamení, že je vše připraveno. Ta dvojice, která otevře sedmileté, už je v kolbišti, El Royal a Godfrey Puck. Zdvižená pravice znamená, že je vše připraveno, takže otevřeme kategorii sedmiletých a to rakouskou dvojicí El Royal a Gerfried Puck. The first seven-year-old horse here in this competition is Gerfried Puck with El Royal for Austria.
Rakouská dvojice v cíli v čase 75-73, a to znamená, že mají na svém kontě jeden trestný bod, což jim zavírá cestu do rozeskakování. LRL with Gary Cook finished the course with one time fault in 75.73 seconds. On the start now, Alex Sari Stabi with Jiří Hruška from Czech Republic. Domácí dvojice v aréně, Alexa Arista B a Jiří Hruška. Domácí dvojice Alexa Arista B a Jiří Hruška v žádném případě nerozšíří řady bezchybných, protože v té prvé kombinaci přišla chyba, takže už mají na svém kontě 4 trestné body. Domácí dvojice v cíli mají na svém kontě 4 trestné body, čas byl 73,32 setin sekundy. Zvukové znamení otevřelo kolbiště německé dvojici Candlelight a Thomas Holtz. To je dvojice, která se zařadila na 6. místo výsledkové listiny v první soutěži v rámci této série, když dokončili bez chyby v čase 59,48 setin sekundy. No a včera druhou fázi také bez chyby v čase 33,65 a stačilo to na konečné 4. místo. Desítka bezchybných je kompletní, doplněná dvojicí Candlelight a Thomas Holtz. Karina Hindeland with Quickborn 7 are starting. They are representing also Germany. 32. startovní pořadí celkově patří další z německých dvojic Quickborn a Karina Hindeland.
Čas 77.35, to znamená, že dvojicu má na svém kontě celkově 5 trestných bodů. Next to be seen is SRG Cortez, written by Shasha Sajima for the United States of America. Budeme sledovat dvojici ze Spojených států, SIG Cortez a Shota Sojima. Teď jsme viděli velké komplikace v kombinaci označené číslem 5. Jezdec vzdal další pokračování. It has Get KG, bred by Kasirov, with Michał Kazmierczak for Poland. Tam jsme viděli v těch zpomalených záběrech komplikace už při vstupu do dvojskoku, které se samozřejmě nahromadily a dovršily takové to vyskočení přes Bevent. Zvoněno má polská dvojice Gert a Michał Kazmierczak. Ani Michał Kazmierczak a Gert nebudou dvojicí bezchybnou, která by se připravovala ještě na svůj start v rozeskakování, protože už mají na svém kontě 4 trestné body po jedné chybě. Teď už 8. Stále tedy 10 bezchybných v rámci celé finálové soutěže pro 6 a 7leté koně. Další chyba v trojskoku, takže už 20 trestných bodů. V celkovém účtování 24 trestných bodů a čas 73.92. Výsledek polské dvojice Gert a Michał Kazmierczak. It's 24 penalties in total for Michał Kazmierczak with Gert KG in 73.92 seconds. On the start now, Josephine Sorensen with Popcorn for Ireland. Povolení startu vyčkává dvojice reprezentující Irsko, Josephine Sorensen a Popcorn.
Dvojice v cíli, ten čas je 75.01 a celkem mají na svém kontě 13 trestných bodů. We can see the result of 13 penalties, including one for time for Josephine Sorensen with popcorn in time 75.01 seconds. We are going to Czech Republic by Michaela Radková with Grace Federica with start number 35. Zvukové znamení otevřelo kolbiště další z českých dvojic, Grace Federica a Michaela Radková. Dařilo se jim tady v Olomouci ve čtvrtek při zahajovací části této série. Dokončili bez chyby v čase 56-76 a řadili se na třetí místo výsledkové listiny. Věřme tomu, že i dnes to bude vystoupení bezchybné. Bohužel chyba na šestce samozřejmě zavře české dvojici cestu do rozeskakování. Zatím 10 bezchybných dvojic, ale není mezi nimi žádná reprezentující domácí Českou republiku, tak věřme, že tento stav nebude setrvalý a nebude trvat až do úplného závěru této soutěže. Po dvou chybách 8 trestných bodů, čas 69,95 setin sekundy, výsledek české dvojice Grace Federica a Michaela Radková. In time 69.95 seconds, it's 8 penalties for this Czech driving couple. Chica Rita Blue, ridden by Krzysztof Okla. The next riding couple in this competition, they have start in order 36 and they are representing Poland. V tuto chvíli budeme sledovat dvě dvojice z Polska, první z nich Chica Rita Blue a Krzysztof Okla. Jedenáctá dvojice, která se probojovala do rozeskakování, Chica Rita Blue a Krzysztof Okla. We have 11th rider to the jump off. It's Krzysztof Okla with Chica Rita Blue for Poland. On the start now, next Polish rider is Krzysztof Leśniak with the Dark Sherry. Sliboval jsem dvě polské dvojice po sobě jdoucí, teď tedy ta druhá, Dark Sherry a Krzysztof Leśniak.
13 trestných bodů celkově, čas byl 77-82. 13 penalties, including one for time, has Leśniak Krzysztof with a dark cherry in 77.82 seconds. On this side now Kampera with Felix Hassmann from Germany. V kolbišti dvojice reprezentující Německo, Felix Hassmann a Kantara. To je dvojice, které se také dařilo při prvním vystoupení tady v Olomouci. Dokončili soutěž na čas bez chyby v čase 56.06 a řadili se na druhé místo hned za české želízko v ohni Scarface v sedle s Barborou Tomanovou. Felix Hassmann a Kantara zatím postupují tímto parkourem bez chyby. Poměrně svižně, i když v základním parkouru o ten čas úplně nejde, jde o to dokončit ve stanoveném čase. Ani pro Felixe Hassmanna a Kantaru nekončí vystoupení v rámci dnešní finálové soutěže, protože přišli bez chyby a čas byl 69,84 setiny sekundy. Felix Hassmann with Kantara are going to the jump off. They will have number 12. Next to be seen is Impact Sanya with Ferenc Scharinger from Hungary. They have started number 39. Čtvrtou desítku startovní listiny uzavře maďarská dvojice Timpek Svenjev a Ferenc Scharinger. Ferenc Scharinger a Timpek Svenjev, to je dvojice, která vybojovala páté místo v té první soutěži ve čtvrtek tady v Olomouci po bezchybném výkonu v čase 59,13 setin sekundy. I dnes je to zatím bezchybné, takže by to mohla být 13. dvojice, která půjde do rozeskakování. Maďarská dvojice v cíli na překážkách byly bezchybní, ale čas je 75-28, to znamená, že mají na svém kontě jeden trestný bod a to je řadí na 13. místo průběžného pořadí. Unfortunately, one time fault for Ferenc Scharinger with Impact Spaniel in 75.28 seconds. On the side now number one with Małgorzata Kozucka for Poland. Čtyřicáté první startovní pořadí v základní části dnešní finálové soutěže patří polské dvojici number one a Malgorzata Kozucka. Malgorzata Kozucka a number one už točí na pravou ruku do té závěrečné pasáže 11 a 12 a zatím je to bez chyby.
bez chyby a v čase 73-89, tedy jen tak tak v časovém limitu, dokončila polská dvojice number one a Malgorzata Kożucka. Znamená to tedy, že máme 13. dvojici do rozeskakování. Clear round for Malgorzata Kożucka with the number one in 73.89 seconds. They are going to the jump off. On the start now Jan Cigan with Rocha for Slovakia. Jan Cigan a Rocha, 42. dvojice dla aktuální startovní listiny. Dvojice reprezentující Slovensko. Stále sledujeme základní část dnešní poslední soutěže, finálové soutěže pro 6 a 7 leté koně. V té základní části odstartuje celkem 65 dvojic, teď sledujeme 42. Ta už ale chybovala, takže nerozšíří řady bezchybných, kteří půjdou do rozeskakování. A zatím nemáme ani zastoupení české ekipy na startovní listině rozeskakování. Osm trestných bodů, čas 72-72, výsledek zapsaný slovenské dvojici, Rocha a Jan Cigan. A penalty for Jan Cigan with Rocha in 73.72 seconds. Starting at 42 has Stolfolger, written by Laszlo Kolb for Hungary. Opět se posuneme o kousek ve startovní listině. Kolbišti maďarská dvojice, Tolforgo a Laszlo Kolb. Čas 72-62, chyba v závěru. Připsala dvojici na konto 4 trestné body. Four penalties for Laszlo Kolb with Paul Corgo in 72.60 seconds on the start. Barbara Wojtková with Chakito. Dvě české dvojice po sobě jdoucí ve startovní listině. První z nich se startovním pořadím 44. Chakito a Barbara Wojtková. Chakito a Barbora Wojtková včera druhou fázi dokončili bez chyby v čase 38.55 a figurují tak na 20. místě konečného pořadí včerejší soutěže. No, dnes to bez chyby nebude, to už víme. V tuto chvíli mají na svém kontě 4 trestné body. Zatím jsme viděli stále 13 bezchybných. Podobný průběh jako při dnešním pokračování Diamond Tour, kde jsme nakonec těch bezchybných viděli 19.
68-76 a jedna chyba, výsledek české dvojice Čakýto a Barbora Vojtková. Čakýto with Barbora Vojtková finished the course with 4 penalties in 68.76 seconds. Now to be seen Evita R with Zuzana Zelinková from Čakýto Lake. Evita a Zuzana Zelinková, 45. dvojice do startovní listiny. Evita R, to je holandská klisná, příslušnice plemenné knihy KVPN o Singapur. Zuzana Zelinková s Evitou zatím jdou bez chyby. Vypadá to, že by to mohla být první česká dvojice, která bude bojovat i v rozeskakování. Startovní listina rozeskakování bude i s českou účastí, a to díky Zuzaně Zelinkové v sedle klisny Evita R. We have already 14 riders in the jump off. The number 14 is Zuzana Zelinkova with Evita R from Czech Republic. Now to be seen Sacheta K with Alexander Eriksson from Sweden. Sacheta K, Alexandra Eriksson, to je švédská dvojice, která odstartuje jako 46. v základní části dnešní finálové soutěže pro 6 a 7 leté koně. I Alexandra Eriksson a Sacheta K půjdou do rozeskakování, budou tam mít startovní pořadí 15. Josef Schwarz a Candy, startovní pořadí 47. Key round for Alexandra Eriksson with Sacheta K from Sweden, they are going to the jump up. Now is on the start Candy 27 with Josef Schwarz Jr. for Austria. Thank you.
Posouváme se dál základní části dnešní finálové soutěže pro 6 a 7 leté koně, 16. bezchybná dvojice Candy a Josef Schwarz. Three rounds for Josef Schwarz with Candy, and they are going to the jump off. On the start now is Galactica with Michal Kubiak for Poland. Michal Kubiak a Galactica, polská dvojice, které patří Olomoucká arena právě teď. Zatím 16 bezchybných. Dá se očekávat, že tady těch bezchybných rozeskakování bude okolo 20, možná i lehce přes 20, protože do konce základní části nám chybí téměř 20 dvojic. Čas 74-71, dvojice bezchybná, takže už jich máme 17. Michal Kubiak with Galactica are going also to the jump off and they will have number 17. Riccardo Pisani with Cristoa starting for Italy. Cristoa, Riccardo Pisani, italská dvojice, které patří startovní pořadí 49. V závěru té základní části budeme sledovat celou řadu českých dvojic. Cadillaca, Pavel Vachutka, dále pak Evermore a Jiří Papoušek, Scarface a Barbora Tomanová, Trend, Elsem Damcet a Zdeněk Žíla, Elame a Alexandr Baraldy, Čeláno a Jan Štětina, no a na závěr potom Orida MC s Ruškou a Kasmo s Přemyslem Adamem, takže stále ještě je naděje na to, aby to české zastoupení na startovní listině rozeskakování bylo výrazně početnější, než jako to je teď, kdy tam figuruje pouze Evita a Zuzana Zelinková. Riccardo Pisani a Cristo jsou v cíli, také bez chyby, takže také se budou chystat na start v rámci rozeskakování. Riccardo Pisani a Cristo are also going to the jump off. On the start now Coccolino with Maximilian Schmidt for Germany. Coccolino a Maximilian Schmidt uzavírají pátou desítku startovní listiny a reprezentují Německo. Vrcholí program třetího závodního dne v rámci J&T Banka CSI Olomouc 2016. Opravdu náročný sportovní program od čtvrtku až do těchto chvil. No a zítra to bude takový ten bombónek na pomyslném dortu. Pravé poledne by měla odstartovat Grand Prix. Budíš i tyto obrázky pozvánkou právě na zítřejší program. Teď jsme ale viděli zastavení, takové poměrně razantní zastavení. Dvojice Coccolino a Maximilian Schmidt.
Mají na svém kontě 8 trestných bodů. Přichází další chyba. /84 a celkem 16 trestných bodů má na kontě Coccolino a Maximilian Schmidt. Kolbiště maďarská dvojice Coccolino a Marian Hudec. Pomalu, ale jistě se blížíme k závěru základní části, blížíme se k té finálové části, kde bude převaha českých dvojic, takže se stále ještě máme na co těšit. Zatím 18 bezchybných. Komplikace v kombinaci, takže dvojice zastavená, je zastaven čas, je potřeba překážku opravit a poté bude pokračovat. Jestkyně vzdala. Austria is representing Daniel Sonberger with Tekla. Zvukové znamení otevřelo kolbiště rakouské dvojici Tekla a Daniel Sonberger. Tekla a Daniel Sonberger také dokončili bez chyby, takže už to je 19. dvojice, pro kterou nekončí dnešní finálová soutěž pro 6 a 7 leté koně. 19th rider in the jump off is Daniel Sonberger with Tekla for Austria. 752 has Fioruči with Monika V tuto chvíli přicházejí ke slovu dvě polské dvojice, první z nich Fioruči a Monika Gruntowska. Thank you.
Dvacítka bezchybných je kompletní. Bezchyby dokončila i Monika Gruntkovská a Fiorucci. Fiorucci with Monika Gruntkovská finish this course with a clean line and it means that they will be number 20 in the jump off. On the start now, Andrea Patek with Kasalina for Poland. Kasalina a Andrej Oplatek, polská dvojice, které patří startovní pořadí 54. Bude to 21. bezchybná dvojice? V otázkách to odpověď budeme znát za malou chvíli. A jak je vidět, tak Andrej Oplatek a Kasalina poměrně pospíchají kolbištěmi v základním parkouru. Po jednom zaváhání celkově 7 trestných bodů, čas 83. Výsledek polské dvojice Kasalina a Andrej Oplatek. 7 penalties including 3 for time for Andrej Oplatek with Kasalina in 83.73 seconds. Next to be seen is Lionel D with Radovan Cibere from Slovakia. Slovenská dvojice v cíli mají na svém kontě 4 trestné body, čas byl 72,30 sekundy. Four penalties for Radovan Cibere with Lionel D in 72.3 seconds. Now is starting Czech rider and it's Pavel Vachutka with Cadillac with starting order 55. Kolbišti česká dvojice Cadillac a Pavel Vachutka. Blížíme se k závěru, blížíme se k té většině českých dvojic ve startovní listině. Vrcholí sobotní program tady v Olomouci, opravdu velmi náročný. 12. hodina přímého přenosu, to je opravdu velká porce. Na druhou stranu pravda je, že meeting J&T Banka CSI Olomouc přináší sportovnímu divákovi opravdu skvělou podívanou a věřím tomu, že velmi příjemný sportovní zážitek. Jak je na tom Pavel Vachutka a Cadillac, zatím 4 trestné body. C
přichází, ale i druhá chyba. Teď obrat na pravou ruku na jedenáctku. Devět trestných bodů celkově a 77-83. Výsledek české dvojice Cadillac a Pavel Lachutka. Nine penalties, including one for time for Pavel Vachutka with Cadillac in 77.83 seconds. Žitem Flamenco with Radovan Sibere. Radovan Šilo is starting for Slovakia. Žitem Flamenco a v sedle slovenský Radovan, nikoli však Šilo. Nikoli však Sibere, ale Šilo. Je to náročné. Teď jsme se do toho s mojí kolegyní zamotali oba dva, tak se nám to pěkně povedlo na závěr dnešního přenosu. Jak jsem říkal, 12 hodin je opravdu velká porce. Takže opravdu v kolbišti Radovan Šilo a Žitem Flamenco, abychom to uvedli na pravou míru. Je to ale dvojice, která se nepodívá do rozeskakování, protože chybovali, mají na svém kontě 4 trestné body. No a potom už přijde ke slovu celá plejáda českých dvojic a věřme tomu, že mezi nimi bude výrazné procento těch, které dokončí základní parkour bez chyby a budou se chystat i na své starty pro zeskakování. Čas je 79-73 a celkem 14 trestných bodů si odnese slovenská dvojice Žitem Flamenco a Radovan Šilo. It's definitely Radovan Šilo. With Žitem Flamenco. Startovní pořadí 58, kolbišti česká dvojice Evermore a Jiří Papoušek. On the start now Jiří Papoušek with Evermore for Czech Republic. Zatím dvě chyby, tedy 8 trestných bodů. Jakmile dokončí Jiří Papoušek, tak už se bude o slovo hlásit další z českých dvojic a to ta, řekněme, nejpovolanější, alespoň dle výsledků soutěží tady v Olomouci o to práce příčku nejvyšší. Scarface a Barbora Tomanová. Evermore a Jiří Papoušek jsou v cíli, mají na svém kontě celkem 9 trestných bodů, čas byl 76.41 setina sekundy. 9 penalties including one for time for Jiří Papoušek with Evermore in 76.41 seconds. On the start now. The winner of both rounds of Youngster Tour, it's Barbora Tomanová with Scarface. Česká dvojice, která zvítězila v prvním i druhém díle série pro 6 a 7 leté koně tady v Olomouci, Scarface a Barbora Tomanová. Tak věřme tomu, že to bude a nebude, přátelé, nebude. Scarface a Barbora Tomanová chybuje a to znamená, že ty dvě vítězství nebudou korunovány úspěchem v rámci finálové soutěže. No tak to je určitě zklamání a co asi jeskyni proběhlo hlavou, když slyšela za sebou
to, že bariéra spadla na zem. Věřili jsme, že by to mohlo vyjít, že Bára Tomanová a Scarface budou bojovat o příčky nejvyšší této finálové soutěži, ale bohužel, teď už víme, že ne. A druhá chyba v trojskoku ještě, takže už 8 trestných bodů, no a je po nadějích. Tak snad možná Zdeněk Žíla, nebo Alexandr Baraldy, Jan Štětina, Jiří Hruška, anebo Přemysl Adam, jezdci, kteří ještě startovat budou. Škoda, 8 trestných bodů, čas 69,87 sekundy. Výsledek české dvojice Scarface a Barbora Tomanová. A penalty for Barbora Tomanová with Scarface in 69.87 seconds. Zdeněk Žíla with Trendens Dam Z are starting now, they are representing Czech Republic. Trendel, jsem tam CET a Zdeněk Žíla, to je dvojice uzavírající 610 startovní listiny, celkem se nám představí 65 dvojic v základní části této finálové soutěže. Takže by Zdeněk Žíla a Trendel, jsem tam CET byli tou dvojicí, která se probojuje do rozeskakování, snad ano. Zatím z českých jezdců bez chyby pouze Zuzana Zelinková a Evita R. No a jak je vidět, tak ani Zdeněk Žíla. Když bychom měli označit místo, kde jsme viděli zatím nejvíce chyb, tak to každopádně byla překážka s číslem 6. Boxer s číslem 6, ten se stal tím zásadním sítem startovního pole. Čas 97.03 a celkem 18 trestných bodů. Další dvojice, která čeká povolení startu, také v českém dresu, Elamé a Alexandr Baraldy. It's 14 penalties for Zdeněk Žíla with Frank D.L. Sandam Cest. In 97.03 seconds, now is on the start, Elena with Alexandr Baraldy for Czech Republic. Nakonec tedy je třeba opravit výsledek Zdeňka Žíly, na svém kontě má celkem 14 trestných bodů, nikoli 18, které jsem avizoval, ale pojďme se podívat na Alexandra Baraldyho v sedle Valacha Elamé, holandský Valach. Příslušník plemenné knihy KVPN po Wallenberg. Teď obávaná šestka. Ta malé dvojice bezchybná. Alexandr Baraldy a Elamé už jsou za trojskokem, točí na pravou ruku poslední dvě překážky kurzu. Mohlo by to jít. Je to tak, 21. bezchybná dvojice, čas 70.28 a znamená to, že Elamé a Alexandr Baraldy také ještě půjdou dál, půjdou do rozeskakování.
Lee round for Alexander Baraldi with Olamé in 70.28 seconds. Echelano Didi with Jan Štětina for Czech Republic are starting now with start number 61. V základní části této soutěže odstartují ještě čtyři dvojice, z toho tři v českém dresu. První z nich Jan Štětina a Echelano Didi. Startovní pořadí 62. No a už máme 21 bezchybných, tak kdybych si měl já osobně tipnout před startem této soutěže, takové číslo bych určitě neřekl, to v žádném případě. Zatím tedy dvě české dvojice na startovní listině rozeskakování, ale ještě tři šance. V to chvíli v kolbišti Echelano Didi a Jan Štětina. Zatím bez chyby, to tempo je velmi dobré, takže čas stačit každopádně bude. Dvacátá jízdenka do rozeskakování zná svého majitele a je jím Jan Štětina a Echelano Didi. Poslední zahraniční dvojice v základní části této soutěže. Jador Dupaly a Gottfried Puk. Poté už pouze dvě česká želízka v ohni. Jador Dupaly a Gottfried Puk. Další bezchybná dvojice, 23. v pořadí. Předposlední dvojice základní části v kolbišti v českém dresu Orida M a v sedle Jiří Hruška. Jiří Hruška a Orida M zatím bez chyby vypadá to, že by to mohla být čtvrtá česká dvojice na startovní listině rozeskakování. Jiří Hruška a Orida M půjdou dál. Ještě pro ně dnešní finálová soutěž nekončí.
Orida Emil Jiří Hruška finish the initial round with 3 rounds. And they are going to the jump off. The last rider in the initial round is Přemysl Adam with Kasmo for Czech Republic. Poslední dvojice v aréně, poslední dvojice základní části, samozřejmě. Kasmo a Přemysl Adam. Tak dnes tady opravdu velmi náročný program, který stále ještě nekončí, protože budeme sledovat poměrně obsáhlou startovní listinu rozeskakování. Zatím 24, maximálně však 25, protože kolbiště je poslední dvojice. Poslední dvojice v cíli, ten čas je 76.82 a celkem mají na svém kontě 13 trestných bodů. Takže dámy a pánové, sledovali jsme základní část dnešní finálové soutěže pro 6 a 7leté koně. Opravdu početná je startovní listina rozeskakování, 24 dvojic. We are going to the jump off. The course is 5A, 6, 7, 9, B9, C10, 11, and 12. And the first on the start is Daylight with Simon Widman. Time allowed is 14 seconds and the course is 280 meters long. Zahajovací dvojice Simon Widman a Daylight. Zatím tedy jedna chyba. Teď už je potřeba hodně pospíchat, protože těch bezchybných základního parkouru je poměrně hodně a pokud dvojice pomýšlí, nebo jezdec pomýšlí na dekorování, tak ví, že nesmí ponechat nic náhodě. Čtyři trestné body a čas 39,43 setiny sekundy. To byla zahajovací dvojice Daylight a Simon Widman. For penalties for Daylight with Simon Widman in 39.43 seconds. On the side now Floris with Radovan Ciber for Slovakia. Kolbiští slovenská dvojice Floris a Radovan Cibere. Šest, sedm. Byla chyba, teď obrat na pravou ruku na 9B. 9C.
10, 11 a 12. Slovenská dvojice přiváží 4 trestné body, čas byl 40,70 setin sekundy. For penalties for the Netherlands, Sibera with close in 40.70. Klint Dusty with Patrick Maher are starting there representing Slovakia. Klintas a Patrick Maher, další slovenská dvojice, která dokončila základní parkour bez chyby a jsou tedy na startovní listině tohoto rozeskakování, kde celkem odstartuje 24 dvojic. Zatím obě úvodní dvojice chybovaly. Patrick Maher umí být a bývá v kolbišti hodně rychlý. Úvodní část 5 a 6, 7, tady Patrick Maher zvolil tu kratší variantu nájezdu mezi 6 a 7, ale připsal si chybu na 6, to znamená, že už také veze 4 trestné body. Teď si myslím, že byla chyba v kombinaci, nejsem si úplně jistý z mého pohledu, ale odhadoval bych, že ano. Po dvou chybách 8 trestních bodů, čas 38.86. To byl Klintas a Patrick Maher. 8 penalties for Patrick Maher with Klintas in 38.86 seconds. OAK Groups New York with Harm Lade are starting. They are representing Germany. Německá dvojice na startovní listině, která má arenu otevřenu. Harm Lade a OAK Groups New York. Jorka Harláde, první bezchybná dvojice, ke slovu přijde i čas, ten je 39,74 setiny sekundy. We could see the first free round and the jump off, and it's the key round of Harláde with OAK Grooves New York. In time 39.74 seconds. Bruce Wooden with Chaselby are starting, they are representing New Zealand. Stále jsme mezi šestiletými, startuje Chaseldy a Bruce Goodin, dvojice z Nového Zélandu. Teď přichází místo, kde se dá přeci jenom zkrátit, nahnat nějaká ta desetinka sekundy. Patrick Maher šel pod tím jedním ze skoků a dosáhl jistého zrychlení a zkrácení času tohoto rozeskakování. Teď kombinace a tam Bruce Goodin a Chaseldy. Zatím je to dvojice bezchybná. Bruce Goodin a Chaseldy dokončili bez chyby, čas byl 41.04. Bruce Goodin with Chaseldy finished the course with clean round in 41.04 seconds. On the start, Corona with Maximilian Lille for Germany. Maximilian Lille a Corona, šesté startovní poradí, stále jsme
mezi šestiletými. Tak uvidíme, zda Maximilian Lille použije variantu zkráceného nájezdu. Jsou zde v zásadě dva momenty, dvě místa, kde se dá zkrátit právě teď. Zde šestky na sedmičku, ano, tam toho využil Maximilian Lille. A pak ještě možná z desítky na jedenáctku. Tam by se také dalo určitě podjet Oxer s číslem 6. Kombinace bez zaváhání, teď tedy 10 a i tento jezdec volí tu delší variantu, kdy objíždí šestku. Závodí se v sobotním podvečeru tady v Olomouci čas 36:51 a to znamená, že vede Maximilian Lille a Corona. In the lead is now Maximilian Lille with Corona in 36.51 seconds. Started off for Liberty Hill with Katrinessa for Austria. Sedmé startovní pořadí, rakouská dvojice Liberty Hill a Katrinessa. Aby šli do vedení, nesmí chybovat maximální čas 36.50. Taková je tajenka, taková je situace, ale vidíte, hned v úvodu chybuje tato rakouská dvojice, takže do pořadí první trojky nezasáhne, ani v průběžném pořadí, tam jsou dvojice bezchybné. Chyba na první překážce připisuje dvojice na konto, 4 trestné body, čas byl 41:01. For penalties in 41.01 for Katrinessa with the Liberty Hill. Now is on the start Simon Wittmann with Concordia for Germany. Startovní pořadí 8 patří dvojici Concordia Simon Wittmann. Jezdec, který má v této úvodní skupině šestiletých dva koně, zahajoval z Daylight a přivezl 4 trestné body. Po této chvíli jsme viděli 3 bezchybné dvojice a stále vede Maximilian Lille a Corona časem 36:51. Mám zde jedno technické hlášení, byl ztracen telefon, pokud toho někdo našel, tak ho prosím odezdejte na věži rozhodčí. Díky vám. Takže v kolbišti další startující dvojice, Michal Žák a Full Swing BH. Start is allowed for Full Swing BH with Michal Žák from Slovakia. So far we have three rounds and in the lead it's now Maximilian Lille with Corona with time 36.51 seconds. Postartovala slovenská dvojice Michal Žák a Full Swing BH. Došlo k prohození startovních pozic, protože jak jsme říkali, tak Simon Wittmann má dva koně. Michal Žák zdal další pokračování. Rider retired and now is on the start Simon Wittmann with Concordia. Poslední mezi šestiletými Concordia a Simon Wittmann.
Simon Widman po druhé v rámci závěrečného rozeskakování. Zatím bez chyby, ale nikterak nepospíchá, takže elitní čas 36.51 pravděpodobně. Teď opakovaný nájezd do kombinace, takže už 4 trestné body. Celkem 12 trestných bodů a čas 55.28, výsledek dvojice Concordia a Simon Widman. Well, penalties including 8 for time for Simon Widman with Concordia in 55.28 seconds. Next to be seen is Ken Delight with Thomas Holtz. And they will start immediately when the fences will go up, because it's the first rider from 7 years old horses. Tuto chvíli jdeme do kategorie sedmiletých, tam jako první odstartuje Thomas Holtz a Candlelight. A v této kategorii se představí i čtveřice českých dvojic. Jako 14. půjde Zuzana Zelinková a Evita R. 21. Aleksandr Baraldi a Elame. 22. Jan Štětina a Ečelano DD. A jako poslední, 24. Jiří Hruška a Orida M. Zatím jsme viděli tři bezchybné dvojice. V průběžné pořadí vede Maximilian Lil a Korona časem 36.51. Na druhém místě Harvlade a OAK Blues New York časem 39.74. Startuje ale Thomas Holtz a Candlelight. Takže překážky jsou zase o nějaký ten centimetr výš a budeme tedy sledovat sedmileté. I Thomas Holtz volí tu kratší variantu nájezdu mezi šestkou a sedmičkou. Teď kombinace. Tím je to bez chyby. Jsem zvědav, jestli některá dvojice zkrátí natolik, aby podjížděla šestku. Thomas Holtz ne, objel tento oxer. Thomas Holtz a Candlelight, dvojice bezchybná, čas 35.74 a znamená to, že jdou do vedení. In the lead is now Thomas Holtz with Candlelight with time 35.74 seconds in a key round. Chicarito Blue with Krzysztof Okla. They are representing Poland. Polská dvojice se hlásí o pozornost v olomoucké aréně. Chicarito Blue a Krzysztof Okla. Aby šli do vedení, nesmí chybovat maximální čas 35.73. A háči Carito Blue zatím jdou bez chyby. Mezičas solidní, 22.23 vteřina. Také objíždí ten boxer s číslem 6. Ale chybuje. Chyba v závěru, takže celkem 8 trestných bodů má na svém kontě polská dvojice. Čas 37.97. 8 penalties in 37.97 seconds for Krzysztof Okla with Chicarito Blue. On the start now, Felix Hassmann with Cantara. Cantara a Felix Hassmann, 12. dvojice, takže jsme v polovině
tohoto rozeskakování. Zatím jsme viděli čtyři bezchybné dvojice, průběžné vedení stále Thomas Holtz a Candlelight, časem je 35.74. Tak jakou podívanou divákům uštědří Felix Hasman. Momentálně 85. muž světového žebříčku. Vzal za to, podívejte se, jak zrychlil po sedmičce. Ale bohužel neposlušnost kombinaci, takže pro Felixe Hasmana to znamená, že dnes nebude v žádném případě v té elitní dekorované šestce. A jezdec vstal, další účinkování v tomto rozeskakování. With Małgorzata Kozicka for Poland is starting now. Małgorzata Kozicka a number one, 13. startovní pořadí. Stále vede Thomas Holtz a Candlelight. Přejme si, aby to netrvalo dlouho, protože za malou chvíli vstoupí do arény Evita R. a Zuzana Zelinková. Tak si držme palce, ať to dopadne dobře pro české barvy. Bylo hodně z dálky, ale dvojice zatím je bezchybná. Małgorzata Kozicka a number one bez chyby v čase 38.15, což stačí na třetí místo. Clear round for number one with Małgorzata Kozicka from Poland in 38.15 seconds. Nose of the start, Czech riders, Zuzana Zelinková with Evitar. Teď tedy první dvojice z toho českého kvarteta, které dokončilo bez chyby a probojovalo se na startovní listu ze skakování. Evita R. a Zuzana Zelinková, aby šli do vedení, nesmí chybovat. Maximální čas 35,73 setiny sekundy. Zuzana Zelinková a Evita R. odstartovali. První překážka bez zaváhání, teď ta fáze 6-7 s velkou rezervou. Také kratší varianta nájezdu, ten rychlý obrat na levou ruku. Zrychlení po sedmičce. Přichází na řadu kombinace. Evita stále bezchybná a Zuzka zrychluje. Také objíždí šestku, tam ta varianta by možná stála příliš mnoho času, to zkrácení a rychlý obrat na pravou ruku. Je to bez chyby. Je to v čase 36,50 sekundy, což českou dvojici řadí na druhé místo průběžného pořadí. Clear round for Zuzana Zelinková with Evita R. in 36.50. It's the second place in the current leaderboard for the riding cattle. On the start now, Sacha Takei with Alessandra Eriksson for Sweden. Alessandra Eriksson a Sacha Takei, 15. dvojice dle aktuální startovní listiny tohoto rozeskakování. Zatím jsme viděli 6 bezchybných, na druhém místě aktuálně Evita R. a Zuzana Zelinková.
Alexandra Eriksson chybuje v kombinaci. A po druhé na jedenáctce. Po dvou chybách 8 trestných bodů, čas 39,28 setin sekundy. A penalties for Alexandra Eriksson with such a tactic with time 39.28 seconds. Josef Schwarz with Candy is on the start, they are representing Austria. Josef Schwarz a Candy 27, 16. dvojice v aréně, která se vydá do boje s plitním časem 35,74 setiny sekundy. Vedoucí dvojice Candlelight a Thomas Holtz. Josef Schwarz a Candy. Do tohoto zkráceného parku dostoupili úspěšně. To bylo hodně z dálky na šestce, ale také ten rychlý obrát na levou ruku. Bylo opět hodně z dálky. Josef Schwarz tlačí, co mu síly stačí. Candy a Josef Schwarz dokončili bez chyby v čase 36.99, což je řadí na čtvrté místo průběžného pořadí. Candy with Josef Schwarz finished the cruise with 2,036.99 seconds of this. It's the fourth place in the current leaderboard. For Poland is starting Michał Kubiak with Galaktika. Galaktika a sedle Michał Kubiak. Mají zvoněno, otevírá se jim Olomoucká arena v tomto sobotním, ne už podvečeru, ale večeru. 20 hodin a 6 minut. Ve vedení stále Thomas Holtz a Candlelight, na druhém místě Evita R a Zuzana Zelinková, na třetím Korona a Maximilian Lil. Toto pořadí nezmění ani Michał Kubiak a Galaktika, protože chybuje na šestce. Pomyslné stupně vítězů jsou hodně blízko pro českou dvojici Evita R a Zuzana Zelinková. Po jedné chybě 4 trestné body, čas 41 vteřin, výsledek dvojice Galaktika a Michał Kubiak. For penalties for Michał Kubiak with Galaktika. In 41 seconds they finish. Jump off. Riccardo Pisani with Crystar starting, they are representing Italy. Posouváme se startovní listinou opět o chloupeček dál. Cristo a Riccardo Pisani. 18. startovní pořadí. Na druhém místě stále Evita R a Zuzana Zelinková. Riccardo Pisani a Cristo jdou bez chyby. Teď to bylo se štěstím. Další
bezchybná dvojice, Kristo a Ricardo, bizárný čas. Ten nás zajímá hodně, 36-21, řadí dvojici na druhé místo, znamená to, že Evita R. a Zuzana Zelinková se posouvá na místo třetí. Ricardo Pisani with Krista finishes first in time 36.21 seconds. It's the second place for this riding couple in this competition. Now is starting Tekla, ridden by Daniel Sonberger for Austria. Tekla, Daniel Sonberger, 19. startovní pořadí mají zvoněno, arena je otevřena. Elitní čas stále 35.74. Dvojice Candlelight a Thomas Holtz. Stále sledujeme rozeskakování finálové soutěže pro 6 a 7 leté koně, kam se probojovalo 24 bezchybných dvojic základního parkouru. Tuto chvíli Tekla a Daniel Sonberger. Dvojice chybuje, takže to pořadí na předních osmi příčkách se nezmění. Tam jsou pouze bezchybní. Daniel Sonberger a Tekla, 4 trestné body, čas 39,69 sekundy. Tekla with Daniel Sonberger finish the course with 4 penalties in 39.69 seconds. Fiorucci with Monika Grudkowska are starting now. They are representing Poland. Druhou desítku startovní listiny uzavře polská dvojice Fiorucci a Monika Grudkowska. Že bude slavnostní ceremoniál, který uzavře tuto finálovou soutěž s českou účastí, to už je jasné, protože Evita R. je na třetím místě a před námi posledních pět dvojic, takže dekorování by minimálně Zuse Zelinkové uniknout nemělo. Monika Grudkowska a Fiorucci zatím jdou bez chyby, ale ten čas stačit nebude na první trojku, alespoň dle mého odhadu zatím 25. 26. vteřina. Zuzka Zelinková měla čas 36.50, elitní čas je 35.74. Monika Grudkowska a Fiorucci mají na svém kontě 4 trestné body, čas byl 38.68. Tuto chvíli poslední 4 dvojice, z toho 3 v českém dresu. První z nich Alexander Baraldi a Elame. Poté ještě Jan Štětina, Gerfried Puk a jako poslední Jiří Hruška. Takže zajímavá podívaná v tomto sobotním večeru, 20. hodina, 12. minuta. A vrcholí soutěž pro 6 a 7 leté koně. Alexander Baraldi také tlačí na pilu, ví, že dekorování je hodně blízko a být té elitní společnosti dekorovaných na meetingu, jako je JNT Banka, CSI Olomouc, to samozřejmě láká a je to skvělá vizitka. Zatím jde česká dvojice bez chyby.
máme a Alexandr Baraldi bez chyby v čase 36.80 a řadí se na páté místo průběžného pořadí. Round for Alexandr Baraldi with Elame in 36.80. On the start now, Echelon Odidi with Jan Štětina from Czech Republic. Echelano, Dede a Jan Štětina, 22. dvojice, která také dokončila základní část bez chyby a startuje tedy v tomto večerním rozeskakování. Jan Štětina a Echelano DD na dekorování dnes nebudou, protože mají na svém kontě chybu a to znamená, že se posunou mimo dekorovanou osmičku. Ale samozřejmě účast pro zeskakování je skvělá vizitka pro tuto českou dvojici. Jedna chyba a čas 40-41, výsledek dvojice Echelano DD a Jan Štětina. For penalties for Jan Štětina with Echelano DD in 40.41 seconds. Now starting Gerfried Puk with Jador Dupali. Předposlední dvojice v kolbišti, poslední zahraniční. Jador Dupali a Gerfried Puk. V průběžném pořadí stále na prvním místě Thomas Holz a Kendall Light časem 35.74. Na třetím Evita R a Zuzana Zelinková. Časem 36.50. Je zvoněno. Výrazná chyba na šestce. To byl Gerfried Puk a Jador Dupali. No a znamená to, že Zuzana Zelinková bude maximálně čtvrtá, a to pouze v případě, že by se před ní dostal Jiří Hruška a Orida M. Vypadá to, že byla chyba i na poslední překážce a tím pádem si Gerfried Puk a Jador Dupali připisují 8 trestných bodů. Čas byl 43.51. A penalty for Gerfried Puk with Jador Dupali in 43.51 seconds. The very last riding couple of this day, of this competition, of this jump-off is Jiří Hruška with Orida N. Poslední dvojice v kolbišti, jisté je, že v této soutěži bude česká dvojice na pomyslených stupních vítězů. Momentálně na třetím místě Evita R a Zuzana Zelinková, o což ji může připravit pouze Jiří Hruška s Oridou. Elitní čas 35.74, dvojice Candlelight a Thomas Holz. Tak Jiří Hruška velmi dobře zná zadání. Velmi dobře ví, co si může dovolit, tak uvidíme. Užijeme si poslední dvojici sobotního programu v rámci JNT Banka CSI Olomouc 2016. I Jiří Hruška volí tu kratší variantu nájezdu mezi 6 a 7, na sedmičce bez chyby. Obrat na pravou ruku do kombinace.
mezičas solidní, ale... Florida Emma Jiří Hruška, dvojice, také bezchybná, čas 36.70. A co to znamená, že končí na pátém místě nikoli průběžného, ale konečného pořadí. Dámy a pánové, do areny vstoupila elitní šestice finálové soutěže pro 6 a 7 leté koně v rámci meetingu JNT Banka CSIV Olomouc 2016. We can see the best six riders from the competition for 6 and 7 years old horses at JNT Bank CSIV 3 Stars W Olomouc 2016. V základní části odstartovalo 65 dvojic, 24 z nich dokončilo bez chyby a šlo tak do rozeskakování. In the initial round we had 65 riders and 24 after we could see in the jumbo. Tam byla nejrychlejší a bezchybná dvojice reprezentující Německo. Candlelight a Thomas Holtz. The winning riding couple is representing Germany. It's Thomas Holtz with Candlelight. V tuto chvíli na počest vítězné dvojice zazní německá státní hymna. Now we will hear the national anthem of Germany. Thomas Holtz. Přichází dekorující v čele člen sboru rozhodčích pan Richard Bauer, společně s ním prezidentka tohoto meetingu Barbora Valštínová a za JNT banku pan Vlastimil Nešetřil. Press has been presented to Thomas Holtz and Candlelight by the member of the Grand Jury.
Mr. Richard Bauer, with president of this meeting, Mrs. Barbara Valštínová, and representative of J&T Bank, Mr. Vlastimil Nešetřil. Druhé místo vybojovala italská dvojice Cristo a Riccardo Pisani. The second place is going to Italy by Riccardo Pisani with Cristo. K velké radosti českého fanouška na třetím místě Evita R. a Zuzana Zelinková. The third place stay here in Czech Republic for Zuzana Zelinková with Evita R. Čtvrté místo vybojovala další ze německých dvojic Korona a Maximilian Lil. The fourth place for rider from Germany, Maximilian Lil with Korona. Na pátém místě další z českých dvojic Orida M a Jiří Hruška. The fifth place has Jiří Hruška with Orida M. A šestá dekorovaná pozice patří další dvojici v českém dresu Elame a Alexandr Baraldi. And the sixth place for Czech rider Alexandr Baraldi with Elame. Já mám batok a jdu na výlet. Všem dekorovaným velká gratulace i tady z věže rozhodčích. Vítězná dvojice Candlelight a Thomas Holtz zavede všechny ostatní do čestného kola, které uzavírá sobotní program v rámci J&T Banka CS Olomouc 2016. Congratulations to all placed riders. Congratulations to the winner Thomas Holtz and Can Do Life. Please lead your lap of honor the last of the day. The winner of this competition, Thomas Holtz with Candlelight, the second, Riccardo Pisani, Cristo, the third, Zuzana Zelinková, Evita R, Maximilian Lil, Korona, Jiří Hruška, Orida M, Alexander Baraldi, Elame, and the special one round only for the winner, Thomas Holtz with Candlelight. Dámy a pánové, vážení sportovní příznivci, ukončili jsme sobotní program, sportovní program v rámci meetingu J&T Banka CS Olomouc 2016. Bylo to dlouhé, bylo to náročné, ale bylo to velmi hezké. No a věřme, že zítřek bude neméně napínavý, neméně zajímavý. Startujeme v 8 hodin ráno na Grand Prix v pravé poledne. Mějte krásný večer, dobrou noc a ráno zase nejen na viděnou, ale hlavně na slyšení.